protože, co nám říká soudruh Gottwald, my z národa ševců a rukavičkářů se stáváme národem havířů a hutníků, národem těžkého průmyslu. Je to velká čest, ale taková čest, soudruzi, zavazuje. A když se zavážete s vedení příkladem našich mladých chlapců, našeho krásného dorostu, k tomu, že poslechnete jeho výzvy z posledního ústředního zasedání ústředního výboru, jistě bude mít radost ještě větší a potom on vám zatleská tak, jako my dnes tleskáme jemu. Ať žije náš veliký hospodář, soudruh Klement Gottwald.